rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz. Muž přistoupil k pultu, obsluze herny dal lístek s hrozbou a taktéž ukázal i na mikinu, pod kterou měl nějaký předmět vypadající jako střelná zbraň. Tato informace, že se jedná o střelnou zbraň, byla napsaná na daném lístku. Tak vyděšená obsluha herny okamžitě vydala tomuto muži číšnický flex finanční hotovosti přesahující 20 000 korun. Muž poté i hned opustil hernu, utekl neznámo kam, kdy po cestě se převlékl do náhradního oblečení, tak aby zmátl policisty, kteří po něm okamžitě po činu začali pátrat. Necelé 2 hodiny po činu byl však tento muž policisty dopaden, kdy skončil v policejní cele. Muž se svým jednáním dopustil trestného činu hloupej, za což mu hrozí trest odnětí svobody v rozmezí od 2 do 10 let. Rychlý a stabilní internet na www.avonet.cz.